Trošku, je? Už máme... Já jim to jo. Jo, už se blíží. No. Který jo? Neslíbím. Ano, samozřejmě můžete používat vodu z váru určitě. Voní, co? No? No? Jdeme k tomu, že jo? Ale o mačku můžete pokračovat stejně. To ne, ale by... Nevádí, no, to mačka, víc pak uděláte tu mačku, má lepší chuť potom, ne? Chcete ještě ten syn, nebo vám stačí? To je dobrý, to je dobrý. Dobře, takže tady dáme slaninu a česnek, jo? Cibulka ne. Okay. Peperoncino, to byl kolega předtím, to chtěl a už nemáme, jo? Cibulku chtěl? Ne, peperoncino chtěl právě.